teda jakože rozdělání a udržení ohně, se o třetí místo podělili Chips, Mišuge a Terka a Žížala. Tady bych to možná neodměňoval, tam by se mohl vymláčit z trumfu všech. O druhé místo se dělí Mazlík, Pepa, Prskavka a Zub. Tak, kolik jich máš? Jo, pec nás padla. Kamile! Starý pecas není doma a mladý to bude. Míro, zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo, dá do toho Máme tady čtvrtek, to znamená šestý den našeho letního pionýrského tábora turistického oddílu Perseus. A opět vyrážíme na výlet. Tentokrát jdeme do hor podívat se na vodopád černého velkého štolpichu. Jsou tu pěkné hory, fáborky a les. Kam jsem to zas dneska vles? Epa! Není mrtvé, jenom dělá. Je tu nějaký lok. Velký jako mlok. On prská. Mlok. Víš, jak tady máte vrnitky. Sledovat, jo. Takže není dobrý ho chytat. A prská. Ty prskáš. Po náročné cestě na Viničné tady máme občerstvení, nebo spíš přestávku na lákavé osvěžení. Děti, přidejte se! Jo? Tak jo, ale ty první. No, děti se nechtějí příliš koupat, spíš myslej na sváču. Zatímco děti se prodírají kopcemi za mnou, za kouzelnou vodou z velkého černého potoka, on se jmenuje ještě nějak jinak, teď si nemůžu vzpomenout, štolpichu, konkrétně za jeho vodopády, tak my se tady kocháme architekturou zvanou Rolfovou, to znamená různé požární zvoničky a jiné požární vybavení. Hejnický chrám v celé své kráse. A přece štěstí vám ho ukážu i zevnitř. V rámci dobrodružství překonáváme tok potoka. V pohodě! Někteří v pohodě, jak křičí Chips. Někteří Mirkové taky v pohodě s mokrýma botama. Hrajeme ve skalách přenášení depeše. Malátka, co by člen této římské gardy, právě předává lístek z depeší jednomu ze členů své hlídky. Jsou moc blízko. Tak ještě jsou moc blízko, ale může to být buď to Chips. Jo. Čau. Hlasuje pro Mišugu. Já. On není rychlej, on je šnák. Zatím to není zdaleka rozhodnuté. Já jsem rozhodnutý. U batohu, jak jsme se tam dávali ty batohy. No, na batohama. Počkej, ukaž mi depeši. Já to tam nedám. Taková to krásná depeše s krásným pečetním voskem a vevnitř je Cezarova šifra. Fakt jo, tak... Na skupinu římských nosičů depeše už číhá celá skupina statečných galů a že jich tady je mrak. Budou mít asi co dělat, aby proběhli. Na březové loučce
odpočíváme a klid nám ruší jenom řev Terezy. Za chvíli se vracíme do tábora na Véču. Tap z bambulí nahoře jít, tak ta nemíce v laboře, brána po celý den, zpívat si jen, ty nás zůstaň. Máte hádanku a za 4 hodiny mi musíte říct správnou odpověď. Samozřejmě můžete říct, můžete to vícekrát zkoušet. Máte kulatý dort. Víte, co to je kulatý dort? A musíte ho třema řezama. Víte, co to je řez? Rozdělit na 8 dílků. Jak to dělá? Zase většině teplá. Dobre. Máte to nakreslit? Můžete, máte teďka 4 hodiny na to, abyste mi řekli odpověď. To bys musel ještě přeskákat. Družina má za úkol se celá dostat na kolik kroků? Na 9? No já bych to teďka přeskákal s tebou, že? Ale, no. Jestli bys to dal na 3 kroky, jako být taky na 3 kroky, tak to máme vyhraný. Je takhle, že půjdu s ním, ale budeš mít malý kroky. Dobrá. Ale na 3 kroky tohle to přejde, že jo? A oni mají kroky nebo skoky? Přišla taky. No. To je táta, ne? Ale svítí, snaží se být nenápadnej. Na 4 teďka momentálně. Protože jsi ještě před tím. Takže bys to udělal na 4. No tak teď tam dám. Já zkusím, jestli to udělám na 3. Tak dělaj. 2 a půl. Družina draků si projevuje svoji zájemnou přízeň. Objímáním. Počka, tak já se postavím. Při hře stavění se na takto malý kůl. Otázka je, jestli to dokážou, protože zatím je tam jenom Macík a už zabrala celý kůl. No, kdy tě já půjdu jako poslední. No, nevidím to moc optimisticky. To je hustý, to je krutý. Já mám si skočit. No ne, skoč. Neboj se, skoč. Dobře, a teď na kolik to dám, jo? Na 3 zkus. Raz, dva, to nejde. Nemůžu dělat tak dlouhý krok. 3, 4, 5. Máte 8. Takže ještě. Adam, když to dá na jeden, tak to dáte. A to nedá, protože se vždycky odrazí až vevnitř. No a třeba jsem mu to udělal takhle. Dobrý, máte to. Jo. Včera, když jsem tady nebyl, tak děti, a nejen děti, vyráběli vesničky. Takže tady máme například Kobixland. Ten skončil druhý. Ten skončil druhý s malým Kobixem. A tam je ještě jeden gal schovaný. Taky fousatej. A ještě náhled na celou vesničku. Ty se tam nevejde, to je neuvěřitelný, jak je velká. Je to rozlehlá stavba. Tak to vypadá vstup do Tereziny vesničky. Brána. Cestička k domovu. Se rozdvojuje do dvou domečků. A tady schovají domeček ještě jeden. A takováhle je celá vesnička. Kuliočkova vesnice. Kuliočko, můžeš nám říct, co se v ní nachází? Nachází se v ní oheň, sbírka dřeva, raz, 4 domky, 2 skály, stupínek, brána, ohraničení a stromy a nějaký mech. Perfektní. Děkuji za instruktáž.